to, co tady my teďka můžeme vidět, tak to je jeden ze dvou pokojů, které tady Josef Vácha vymaloval Josefu Portmanovi, kterému to tady patřilo. Nevím, jak to na vás působí, ale Portmanovi se to zřejmě velice líbilo, byl náramně spokojený. A představte si, že krom toho nábytku, který tady teďka vidíme, si od Váchala velmi přál, aby mu sem vyřezali ještě čerta do výklenku. A chtěla, aby mu svítili oči a měl takový různý další požadavky. Až Váchal teda, protože jsem jezdil 4 roky, to se malovat, už toho měl dost a potom už říkal Portmanovi, že už mu vlastně nic dalšího neudělá. Jako kdyby přeznamenával vlastně postmoderní postupy. Konzervy si ohřejval v konzervě a je to z toho nožem. Jako dítě, řekněme, do těch 10 let věku jsem se ho trochu bála, no. Měl pocit, že je nesmírně vtipný, když mluví, ale já mu zase nerozuměla. Měl tu říkánku, svět se řídí do ďáblovy řídí. Opravdu detailně studoval psychiatrii, což je zvláštní. Já nevím, jestli znám člověka, který je zdravý a studuje psychiatrii. Ta hra na té ironie, toho vážna a té grotesky je u něj často velmi nepostižitelná. Takže my se můžeme setkat s odsudky Váchala jako antisemity, jako člověka, který inklinoval k německému nacismu, jako chvílema zase jakoby ultralevého anarchisty, protože pár měsíců byl také sociální...